Soutěž o štít města hostinného je klání v takzvaném požárním sportu, a sice v disciplíně zvané požární útok. Sedmičlenná družstva hasičů, kdy každý má přesně vymezenou činnost, mají za úkol rozvinout hadice, spojit je, načerpat do nich vodu a na samém konci pak předsunutá dvojice musí sestřelit proudem vody kanistr umístěný v určité výšce. V požárním útoku soutěží obvykle samostatně družstva dětská a týmy mužů a žen. Pokaždé jsou však podmínky trochu upraveny, hlavně s ohledem na vzdálenost cíle. Soutěž o štít města hostinného se u nás již koná dlouho, několikrát měnila své místo, aby, zdá se natrvalo, zakotvila v městském parku Tyršovy sady. Letos se v Hostinném kromě domácích účastnili také týmy z okolí a jejich celkový počet byl nakonec 16. Potěšila zejména účast 10 dětských družstev, 6 v kategorii mladších a 4 starší dětské týmy. A protože při požárním útoku není nouze o zajímavé a nepředvídatelné situace, pojďme se teď na několik zásahů podívat. Tady paní nahlásí a pak vrátí. Takže hostiny. Je to jasný. Yeah!
žáci, starší žáci, hostě. Držte. Čekáme na pouze na výsledný čas. Tak jsme tady, děcka, všichni. Vyhlašovat budeme od nejvyšší kategorie starší a budu říkat od třetího družstva, od třetího místa vystoupí vždycky celé družstvo, jo? Takže na čtvrtém místě SDA Horní Kalná starší. Jdeme tady. Celé družstvo. Od třetího. Děti vědí. Takže teď už vystoupí celé družstvo. Na třetím místě starší žáci, hostinné. No, protože je slušnost nechat první místo těm, kdo je nejdál, takže kdo jiný než Studenec. Tady byla účast větší, takže na šestém místě Dolní Kalná B. Ten dřív máme dajdu. Děkuji. Na pátém místě Horní Kalná A. Čtvrté místo, Horní Kalná B. Úsměv. Jsou ty žáci, co skoro neunesli hadici. Takže na třetím místě, Dolní Kalná A. Druhé místo, Studenec. Když nejde o zlato, jde aspoň o stříbro. Blahopřejeme. Jako hostiňáci vám děkujeme, že jste nás nechali vyhrát. Takže první místo, hostiné. Vám děkujeme, že jste si vzali jenom stříbro a měď. Že my máme zlato. Takže ty medaile po neděli střelíte na okru, ale jsou zlatý. Jasný. Diplom taky ukáž.
zase skurvil. A na to jsem šáhnul. Družstvo mužů z Červné. Těšíme se na jejich čas, uvidíme, jaký bude výsledný čas. Jsem rád, že jsme to nesprstili my. Hostinné B. Tak nedopadli jsme nejhůř. Právě teď se dostáváme na čtvrté místo z pátého. Závěrečné kategorie, kde to bude hodně napínavé, protože tam se nám na startovní čáru připraví ženy. Musíme. Ostatním požárně nízký čas. Všimněte si, jak děvčata ležerně obcházeli ty kaluže. Všichni? Že ne? Takže vstupujeme k vyhlášení výsledků. Začneme od žen a zároveň od absolutního vítěze. To se strašně líbilo na těch ženách, že vůbec nešli na jistotu, že šli opravdu na krev a opravdu udělali absolutně nejlepší čas. Takže
první místo a absolutní vítěz Klášterská Lhota. My jsme se rozhodli, že to teda skutečně nesloučíme, protože by to asi nemuselo dělat dobrotu. Jsou jenom poháry, medaile nejsou. Takže i příští rok budete mít kategorii žen zvlášť. A já si vás fotím. Mončo, fotíš, jo? To se někdy hodí potom. No, to se ti pak hodí někdy v budoucnu. A večer rozbíde, hele. Dneska musíš do šárky prý. Takže kategorie muži. Na pátém místě favoriti, nebo určitě jedný z favoritů, ale bohužel se jim to nepovedlo. Arnoldovice! Ale skutečně budíš jim ke cti, že letos ten strom nechali na pokoji a obešli ho zleva. Zprava! Zprava, pardon. Na čtvrtém místě překvapení, že nebyli poslední, naposled dané družstvo dohromady z takových těch starších a nemocných. Hostinné B! No přátelé, tuhletu kategorii ještě jsme se rozhodli, že nás potom velitel ocení zvlášť, protože to bude kategorie věková a když se to sečne, tak jsme vyhráli. Třetí místo, Černá. Jste byli jenom ve třech, Jarouši, jo? Možný. Na druhém místě, bez tréninku, ale mladší a zdravější, Hostinné A. Opravdu s krásným časem, hezkým povedeným útokem, Klášterská Lhota. Takže blahopřejem, dneska budou obrovský oslavy v Černý, všichni jste srdečně zváni. A já jsem viděl... No a doufám, že příští rok se zase setkáme aspoň v takovémhle počtu nejmenším a budeme si přát větší konkurenci, protože napínavější, ať nám přijede víc závodí. To bylo hezký od vás. Však jsem to chválil na začátku. Já jsem to na začátku chválil, jste absolutní. Takže děkuji a rozkop. Děkujeme. Pardon, nebo můžeš příští rok přijet zás.